Ahoj, já vítám vás u další pokračování série Icarus a našeho putování tedy po různých misích. Dneska nás čeká otevření dalšího stromu, nebo další části stromu, kde jednu už máme téměř hotovou, kromě asi dvou nebo tří hardkorových. No a dneska si otevřeme tenhle strom. To exotikum si nechám na další asi epizodu, protože přece jenom to zabere asi víc času a to budu mít tenhle týden snad. Takže se vrhneme na proniknutí skenování. Otevře nám to vlastně tuhle celou část. Takže pak si budeme moct vybírat i různé demise. Každopádně, co máme dělat? Poskytovatel napsal výběrové řízení na průzkum za souvislosti novými místy pro výsadek. Je to klíčové pro tuto planetu. Proveďte radarové skenování na třech základních místech a zjistíte, aby byly skenování odeslány přímo údaje. Budeme mít zařízení k dispozici. Očekávají zvýšené ohrožení divoku zvěří a povětrnostní vlivy. OK, jsem připraven, se vším počítám, pojďme do toho. Takže jako vždycky Forest Biome a 9 hodin ráno. A pojďme. Máme tady hned jezírko, takže... Pohoda, akorát... A! Tak užijeme, kde jsme. Než ho budeme moc tady přistupnit, nepotřebujeme údaje, jasně snímky určité oblasti, první z nich je vyznačena na mapě. Jo, tady máme vylezu. Vezmi radar a jdem na to. Takže já se podívám si, co máme v lodi. Máme v lodi kulový, takže... Nahážeme si tady, co máme moduly. Tohle si dáme sem, tohle si dáme zatím sem. Elko je na louči, jak jste jim psali, parádní vědět, díky moc. Tak, no a pojďme na to rovnou. Takže je to kousek nad splavem. Henka. Uvidíme, co to bude obnášet. Já bych si dovolením nabral hned trochu oxidu, ať pak nemusíme řešit úbytek kyslíku. A uděláme to zase takovou trošku turbomisi. Já si myslím, že tady o nic moc nepůjde, než o skenování nové oblasti, kterou jsme ještě vlastně neviděli. Nebo jenom částečně, když jsme tady bloudili kolem toho vodopádu. Škoda, že tam není nějaká jeskyně nebo něco, nebo možná je. O, to je velký vodopád. Je tady dost surek. Ale nebude to nejspíš tak lehké. Tady nabereme nějaké základní věci. No, že bych si postavil aspoň základní luk. Trošku šutru. Ale vlčko. Hned ho tam vidíme. Kamenné šipy nám budou... Myslím, tady na to myslím bohatě stačit. Můžu. Tak, konzum. Hned si zvedneme trošku bonusy. Sbíráme nějaké větve, které potřebujeme na výrobu vlastně těch šipů a samotného luku, takže... A, to bude zrada. Chtělo by to nějaké mikrostromky. Tady, pojď, tátovi. To dává více těch větví. Takže vyrobit a kolik můžu kamenných, bude stačit. A kurňa. Špatná zpráva, je tam medvěd. Kdybych to byl takhle... Tyjo, tady je další nějaký vodopád, tady to neznám. Snad poznáme. Vyběhnu po té skále. Ne. Já bych se nerad jako potkal s tím medvědem, hele, takhle ze začátku. Hele, umřít hned ze startu by se mi nechtělo, i když... Škoda, že nevidíme jeho level. Něco je.
Tak, je první hra ze startu. Dobrý, medvěd jde na opačnou stranu. Ale slyším tady někde dalšího. Doufám, že ne. Jak víte, tahle oblast, jak jsme sem šli, byla plná medvědů. Kdo to neviděl, v minulé epizodě jsme vlastně tady byli u toho vodopádu. Takže to byla taková novinka. A kde tam je? Tamhle je ta bedna. Napijem se, takže... Chytli jsme sračku? Nechytli jsme sračku, tak je to dobré. A kde ho máme umístit? Umístěte... Ne. Místo skenování 1. Místo skenování 2. Místo skenování 3. Aha. Takže běhačka. O, taková honička. Dobrá, já běžím na ten bod číslo 1. Jakmile tam doběhnu, tak se pustíme do další prací ohledně toho skenování, takže... Budu potřebovat nějaký dřevo si natěžit, což budu těžit tady ty špalky. Jde to poměrně rychle. No, ten pařez. Lepší jsou ty starochnívily, jak jsem ukazoval minule. Takže já už se blížím do první oblasti na skenování. Já dám vyrobit... uděláme to srabácky samozřejmě. Tak, vyrobit 3 kůly. Protože my se ukazujeme, co tam se obnáší, a ne jiné věci. Tak, to bude jednoduché. Aktivuj. OK. My se schováme tady do vody. A budeme čekat. Tamhle je kanec. Dostal jsem ďobanec od kance. Já mám blending. Zranění, ale tohle by mělo vyřešit tohle. Sada. Použít. Tak, potřebujeme to lepší. Jo, tohle je to lepší, já jsem dement. Lidi, omlouvám se. Použil jsem špatný obvaz. Cítím se jako lékař. Výborně. Takže zbavili jsme se dvou vlků. Já vezmu kůži kosti, aby jsme případně si postavili postel na další den, protože to asi v jednom dnu nestihnu a udělám si lepší šípy. Tak, my si přesuneme na mapu, nebo mapu, na mapu se nepřesuneme, na mapu jsme, ale přesuneme se do oblasti číslo 2. Takže zbalíme radar pomocí držení X. A podíváme se na oblast číslo 2. Já vezmu takhle, takhle a zpátky k lodi. Krásná tahle říční oblast, jo, to se mi jako líbí. Je to úplně něco jiného, než jsme byli zvyklí. Ale taky to obnáší plno vodopádů a skalních útěsek, jo. Takže já běžím na místo určení 2. Po cestě už asi začnu těžit nějaké dřevo a pak tam možná přespíme. Víc se to nezdá, ale už je 12 hodin. To asi nestihnu oběhnout v jeden den. Tady bych chtěl jenom ukázat, jak je krásná tahle nová část. Je to samej vodopád, to už je asi čtvrtý, který jsem teďka se slízal. Tam je samozřejmě 130 medvěd, tomu jsem se hladně vyhnul. Jako baletka. Ale těch vodopádů, co tu je, prostě krásný prostředí, hory, skály. Je to pecka, strašně se mi to líbí, tahle oblast. A nevím, kam jdu. A ty prďo, to je daleko. Tady kolem té skály, kolem té slepky. Tady to vezmu.
To je easy dřevo na třikrát a vidíte, dalo to poměrně dost do dřeva. Tady očekávám dalšího medvěda, těch medvědů je tady proklatě hodně. Oblast plná medvědů. Ale jenom já jsem vám chtěl ukázat prostě tu novou oblast kanionu a vodopádu. Parádní. Parádní. Moc mi to líbí. Nakoukal jsem do jedné jeskyně, jestli tam náhodou nenajdu exotikum. A vidíte, pamatuju si ten název. Našel jsem. Zlomil jsem si nohu, jak jsem skakoval jeden vodopád. Levelk. Hodí se mi tvá kůže. Půjdu s tvou kůží na trh. No já doufám, že do tmy doběhnu aspoň do toho druhého bodu, kde přespíme. Oskenujeme a poletíme splnit zbytek. Jak vidíte, já už tady blížím druhé oblasti. Hned si to ukážu na mapě, jak to tady vypadá. Je to ukončení, zakončení tímhle jezerem vlastně po těch několika vodopádech a tady to je peklo. Takže já bych začal s čistkou. Tak, tady první se zbavíme medvěda. Tak, vrať mi moje šípy, kamaráde. Ano, serem na šípy. Jak? Já jsem umřel. No, takže mě nezbývá než letět zpátky sem, no, takže za chvilku se tady vrátím. Ale vidíte to peklo zvířat. Neskutečné množství zvířeny. Takže vrátil jsem se na místo činu, kde najednou nevidím snad žádný zvíře. Hej, dívej, kolik tady bylo těch vlků, medvědů. To byl jeden kanec, jeden vlk. Ne, dobrý, tam je další. Mám pocit, že ty zvířata plavou trošičku rychlejc v té vodě teďka. Měl jsem takový noční boj s medvědem a málem jsem to neustál, popravdě. To možná vývojáři fakt upravili, aby to nebylo takový jednoduchý, že prostě skočíte do vody a zvíře najednou nemá šanci. Tak jako by to upravili. Já to ještě v rychlosti tady projdu. Ale vypadá to, že další zvíře už nemáme. Takže hurá, Gčko, umístit, spusto, Fko, skenujeme, nazdar babi. Tak jsme došli. Ale tamhle kanec. Jedno do očička, a to jsem nechtěl, to mě mrzí. C. 41%, dobrý. Ty vole, tak to ne. Dívej se na to. Jo, dívej, jak plave rychle najednou, ta svině. Jo, oni tak rychle nebývali, takže přidali podle mě nějaký otáčky, možná výkon. Těm zvířatům. Tyjo, a dneska to bude plavecký. Zvířat je tady čím dál víc, tyjo. Zkusíme. Kdo zbyl kravin? Jdeme, plní misi. Máme zapnout radar.
Ale dívej, půl levelu už má zpátky. Bam, pam, pam, bambilion. Já zatím zničím, co nepotřebuju, dohledám zničit. Repair. Zničit. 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 Já se tady v rychlosti přehážu, jak to mám rád. A torčku do LK. Výborně, funguje to. Takže teďka, když dám L, svítím. Pecka, a nebude mi to zabírat nejspíš. Jo, můžu používat dvě věci. Paráda, takže do jeskyní. Špička. No a nám nezbývá, než se přesunout na číslo 3. Jako říkám, tahle oblast je úžasná. Tahle část mapy strašně se mi líbí. Co na to říkáte vy? Možná už jste to někteří hráli. Je to samý vodopád, samý jezero. Prostě pecka. Žádná placka. Ještě mě zajímá, jestli tady jsou nějaké podvodní jeskyně. Alias podvodníci. Ale asi ne. Psali jste mi, že někde v jezeru je jeskyně. Ale to je na té první části forestu, takže tam, než se vrátíme, to asi zase chvilku potrvá. Pak tam každopádně nakouknem. No a já se teďka přesunu k třetímu bodu. No a to z toho bude pro dnešek pak závěr. Já si myslím, že tohle byla asi nejtěžší část. Že teď už by to mělo být takový jako spíš easy peasy money. Tak, pane vlk. Bum ho do hlavy. Viděl jsi to? Paráda. Já ho ještě stáhnu. No a ty vole, já mám krvácení jako prase, to mi nikdo neřeknete. To abych to si rychle dodělal, protože nerad bych umřel na nějakou moji blbost. Ty vole, tady má nevýlezu. No, tak to jsem se dostal do prekérní situace. Do prčic. Tyhle tady nevyleze na 10 cm kamínek. Indy skáče po horách jak kamzik. A 10 cm šuter je pro ně problém. Přemýšlím, jestli to mám nějakým způsobem léčit. To krvácivé zranění, 227 sekund. Nebo co to je, podívejme se na to. Infikovaná rána. Kašlem na to. Ale asi jsem dostal dobrou sadu. Po cestě jsem si tady postavil barák, protože problém byl, že já jsem umřel těsně před nocí. No a v noci zhánějte kůži. Bo kožešinu. Trošičku pruser. 2 vlky, 3 vlky jsem sejmul a pak už byla taková tma, že jsem běžel, prostě plaval jsem. Já jsem jenom plaval, ukážu. Tady jsem vlezl do vody. A plaval jsem jako srap. Až jsem narazil ve vodě na medvěda, tak jsme si popovídali a dovolil mi postavit si z něho spacák. Takže já běžím na to třetí místo určení. Tak já už se blížím tady k zóně číslo 3. Skončilo nám to zranění, takže akorát v pravou chvíli. Já si zdravím, co nás čeká za překvapení zde. Voda tu je, takže zde máme kam, sramácky. No to je zajíc. Aha, já nemám kyslík. A nikdo mi nenapíše, že nemám kyslík. Slyším medvěda nebo jelena? Mají sakra dost podobné zvuky. Radši to vyčistím, kdybych se tu měl pak zaseknout. Dobrý, dobrý. Já si myslím, že by to mělo být někde podle toho, jak se měl mapu někde tady. Možná na tom vršku. Co
tu máme? Co tu máme? Předpokládám, že... Ne, dobrý. Medvěd tu není. No a já to asi aktivuju. A zdrhám. Zdrháme, zdrháme. Tak jednoho vlka jsme si zbavili. Tady máme co? Kamzík mě netrápí. Co nám píše? Ty věci jsou nepřátelské. Ale prosím tě. Žádné zvíře? Tady je někde nějaká finta na mě. Tam už letěl kancí. Kančící. Tak tam bude muset trošičku pročistit. Já doufám, že se tady teďka nabiví tyho v zádech medvěd. Tak jak ta hra vám to tady ráda solí. Já bych chtěl takhle na ten kopec. Ať mám trošku výhled. Kolik, aspoň přehled, kolik tu je? Viděl jsem dva. Tak, maximálně už to bude jenom jeden. Tady skokan, který doskákal. Výborně. Aktivujem a já myslím, že... Mám ho brát sebou ten skener, já jim ho vezmu, je to asi drahý zařízení. Takže já to teďka dodělám, vrátím se k svoji lodi, tady k podél řeky a mastíme domů. Získejte stanici, takže musíme ji vzít. Super, hele, máme dokončeno, až na tu moji blbost s vlkama ve vodě, jsme spolu laškovali. Tam je dobrý. Máme otevřenou novou oblast, což bylo důležitý. No a konečně se taky podíváme na nové mise. Je tu ještě jedna oblast, kterou jsme neviděli a to je ta vlevo dole. Tady a tady je myslím poušť písečná. Já jsem na to koukal jenom při těch prvních misích. No ale nyní už se přestěhujeme, já si tady nazbírám ještě nějaký XPčka. A... Já už se přemyslím k lodi, jeď se můžeme pro dnešek rozloučit. OK, takže já už jsem téměř u lodi, ještě k tomu musím najít cestu. Zase jsem potkal pár vlků, medvědů, ta oblast medvědů je tady šílená. Tolik medvědů jsem nepotkal snad v celé hře. Na začátku, co jsem potkal tady za jednu misi. Každopádně úžasná, úžasná mapa, úžasná část. Mě strašně líbí. Těším se, až tady budeme dělat nějaké stavby a podobně. Přemostění nad řekou bych tady postavil barák kůrně nad tím jezerem. No. To bych chtěl hodně dřeva, ale šlo by to. Každopádně, já díky, že jste se nedívali. Hoďte sem ty pirady, jak jste tuhle vy si zvládli. Vy, jak daleko jste, psali jste, že dělali jste písečního červa, na kterého se ještě chystám. Takže... Pochlubte se, já vám díky, že jste se sledovali, no a u další pokračování tady z Ikarusu se těším. Ahoj.